po dlouhé době u videa a dneska si ukážeme teda pěkný video a jak se si mohli všimnout z, popis, z názvu videa, tak tady jsem já, Lenka z CZ a Denis TV, pojď Denisi, pojď! Což je že nechceš? Takže ty si jako když nechám ve videu mít moji čapku, takže se na to ještě video a teď ne? Já si země... Mnou... Jako fakt? To nemyslíš nad vážně, takže nejdřív ukradneš mi medvědový čepku, potom mě? Ty kopíraj den a potom řekneš, že nebudeš se mnou točit video sakra! Prostě jak si můžete všimnout, že Denis TV měl moji čapku, prostě ve videu, jak dělá papi pro babičku, nebo co, ten dáreček, jsem se prostě klikal, jo, a z ničeho nic si všimnu, moje čapka, oh my god. To si snad dělá ze mě srandu, lidi. Tak já prostě mám jako první tohle tu čapku, točím speciály s ňou. Já nejsem speciál, jsem ne, to je jedno. A prostě budu točit z ní speciály a tohle, lidi, ne, prostě, to se nedělá. Tak jsem se ostříhal, jo, abyste jenom viděli. Tak krátko. To se lidi nedělá prostě. Tohle to. Tohle se nedělá. Hej lidi, jako, já toho člověka mám rád. To Točí super videa, je lepší než ty Vee Twix. Ne, nenadává aspoň uh, za to, že prostě se s ním ten Danny nechtěla vyspat. Ale jako kámo, tohle to spodělal. To je prostě moje. Ty jsi nikdy neměl sváteční čepičku a teďka už mám já, tak kopíruješ mě? Jo? Tak to si ještě spolu vyřídíme, kámo. Tým, že já to čím točím pilou! bude fet na tebe. Aby tě zalehnul, kámo. Aby tě zalehnul. Ty mě se mnoho Tě sním, kámo. Jako říká Peťa, že bys měl nebyl moc dobrý guláš, že má rád jenom to. Ubený, tak já si udělám z Danisa TV, protože to bude dobrý, ten guláš. Když tak viděli jste toho hránu, nebo jak se jmenoval, tak teď jsem ho kopíroval. Oh my god! Tak teď jsem ho skopíroval. Ne, ale jakože Denis je fakt můj čepku ve videu. Nic, nebudu to řešit, já doufám, že se vám video líbilo, jestli si dejte like, koment prostě a pozdravuj mámu a čau. Zatvorní jsou Vánoce, tohle se nedělá, tohle se nedělá. Tak čau, jo. Já nevím prostě, já vám dám teďka šanci, napište mi podle toho video prostě něco, co bych měl natočit, nebo otázky nějaký, ale fakt ne, co by mohly být na mě, prostě otázky, jestli budu točit let's play, jestli budu to točit, jestli budu dělat to, jestli bych pro vás natočil edit, jestli bych pro vás natočil to a to a to, ale ne otázky na mě, jo? Takže to mě napište do komentů a ten koment, který bude víc nejlajkovanější, tak vlastně ho vyberu jako první, bude v tom videu mým a až potom budou nějaký prostě ty, potom si budu vybrat, a ten, co bude nejlajkovější, tak bude jako první v mém videu. Jo. Tak jo, doufám, že se vám video asi, video asi líbilo, tak asi jo, tak dejte like, koment, určitě odběr a čau.